No, nie porała. No! Ty to odwałem. Pěkná hlava. Je tu. Na levo. Tak, nice. Ten byl pak, ne? Dva. Ty on tam byl vzadu. Kurý. Jak to, že to tam je, ten kapkán? Já jsem noc byl kropka, no a on to nezničil. Čo mi nám, ale. Mě mrtvej, vole. Jasně, ty vole, vůbec se do něj nestřílel. Jak ten? Oba dva jsou za takovou tou, vole, jak je to velký okno, na to jsou oba. Tak to tam je. Bacha, to jsem já, no. Dobrý. Jste venku, bacha. Dobrý. Dobré. Cože do piči, lotkáč? Taky mě dostala kráva. Four last operator standing. Securing the container once the threat is neutralized. Protect the bio container. Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated. Swapping bags! Diffuser is active. Protect it at all costs. Je tam bandita v tý místnosti. Arty, tady bylo, tady bylo. Pojď do nic. Nice. Kámo, tak je...